pátek nás čeká asi zápas sezony s Pardubicema, tvůj bývalý tým, fanoušci tě tam mají rádi. A jak i vzhledem k tomu, že jsi profesionál, je to pro tebe složitý? Tak jsem už doskúsený, aby som vedel rozoznať, ako sa mám na to pripraviť, takže ja tieto veci nejakým spôsobom sa snažím ventilovať a nejak si to nepripúšťam. Určite nejaká nervozita tam zajtra bude, ale ako hovorím, myslím si, že už som doskúsený na to, aby som to zvládol. Jak se připravujete na tuhle bitvu? Měli jste v podstatě 5 dnů na přípravu, rozbor soupeře. Co jste pilovali třeba? Zaměřovali jste se na něco? Zameriavali sme sa hlavne na obranu stredného pásma a obranu obraného pásma, takže viac menej na našu hru bez puku. Takže to bol asi ten cieľ. A samozrejme, čím sa to blížilo, tak sa začali robiť aj presilovky. Včera se to zamotalo ještě o něco víc, kdy vyhrál Litvínov nad Třincem. Sledovali jste třeba na dálku tohle utkání, nebo snažíte se tohle eliminovat a soustředit se na ty naše výhry? Já osobně, nechcem hovorit za chlapce, ale já osobně se to snažím eliminovat a nepozerám žádný hokej. Takže já mám hokej a dost každý den, takže já tyto věci absolutně nesledujem. Samozřejmě výsledok vím, vnímal jsem, ale popravdě pozrel jsem se na něho, až keď skončil zápas. Vypadá to, že bude vyprodáno, už je v prodeji posledních pár lístků. Jak si vážíte té podpory fanoušků, který evidentně budou při vás až do úplného konce? Samozřejmě je to bomba, že ano, že přijdu na takýto důležitý zápas na druhou stranu, kedy už nemají priskedně teraz, kedy prostě je naozaj jeden z těch zápasů sezony. Ty zajtrajšie body budú pre jedno alebo druhé mužstvo zlaté, ale myslím si, že nech zajtra skončí sa akokoľvek, to mužstvo nebude mať ešte vôbec vyhraté.